Dobré odpoledne. Vítejte na druhém ročníku Burjánova Rousinova, letos příjemnějším počasí než v loni. Jako tradičně už dalo by se říct, nebo jako tradičně by se to mělo stát, zahájíme Burjánův Rousinov krátkou vzpomínkou na Karla Burjána u jeho rodného domku. Letos bych chtěl říct jednu věc. Karel Burján byl mužem mnoha talentů. On nebyl jenom vynikajícím pěvcem, ale byl také překladatelem, básníkem, sběratelem lidových písní a v neposlední řadě také nadšeným sedlákem. A že to nebyl jen pošetilý rozmar slavného muže, vám dokážu krátkým úryvkem z jednoho rozhovoru, který Karel Burján poskytl v roce 1914 a ve kterém s lehkostí sobě vlastní mluví jak o nejvyšším umění, které předváděl, tak i právě o chovu prasátek a pěstování chmele na svém senomackém statku. Rádi bychom slyšeli, mistře, od vás sama něco o životě vašem. Ale nějakým rozhovorem důkladným vás trápit nechceme. Jen několik přímých slov od vás a třeba i řízných. Takhle, když si to přejete, rád vám vyhovím a povím vám vše, co na sebe vím. Uměleckou dráhu svou začal jsem tahací harmonikou, potom fidloval jsem na housle. Vyšehradský kanovník Páter Kuchynka mínil však, že jsem přímo stvořen na kněze, a proto musel jsem na akademické gymnázium. Zygmunt Winter však, ať jsem studoval výborně, mínil zase, že jsem lepší muzikant než student, a tak rodiče nevěděli kudy kam. 4 léta jsem se ještě trápil právy, potom však neodvisle od rodičů a od rádců všech, vrhl jsem se na kočovnou dráhu. A zase zpět přes Cáchy a na Lipsko, Hanover, Hamburg a pak do Pešti a Drážďan. A konečně jsem použil i loďstva k útoku na Nový York, kde jsem si založil pověst pěvce internacionálního, čili jak mi říkají, světového. A tak jste tedy dosáhl všeho, po čem jste toužil? Nikterak. Zpívám rád v operách, ale nejraději v žádné. I v zámořských krajích toužil jsem vždy zpět k rodné zemi. A tak se mi podařilo konečně zakoupit si kousek české hroudy v Senomatech, kde mě zajímá, a to doopravdy, pěstování chmele a chov prasátek. Věřte, pane redaktore, a napište to výslovně. Žasl jsem nad tím, když jsem viděl v Praze ve výkladní skříni nad takovým 4-5nedělním prasátkem cenu až 10 korun, kdežto my uvozí agrárníci dostáváme za ně s bídou 4 koruny.
Vaše kletba nepadne už proto na mou hlavu, poněvadž věří Boha, jenž osudy vládne. Budu-li nešťasten, tož je to vůle Boží a ne následky vaší kletby. Ať to byla kletba nebo vůle Boží, vyplnil se. Než se k tomu ovšem dostaneme, dodám, že brzy po rozchodu s Karlem Burianem Marie Pivodová onemocněla a na vlastní žádost opustila Národní divadlo. Později se k divadlu ještě na pár let vrátila, aby se v roce 1897 ujala hudební školy svého strýce, které zůstala věrná až do své smrti v roce 1940. Ten rozsudek pešského soudu je k dispozici a píše se tam doslovně, nechtěl jsem tomu věřit, musím vám říct, že právní náhrady pro žalovanou stranu a pro soud jako takový existoval takzvaný veřejný obhájce manželství, kterého také Karel Burian musel zaplatit. Ty náklady dosáhly výše, podržte se, astronomických 132 milionů korun. A pro srovnání, Burianův velký statek v Senomatech, který se ve stejné době prodával, byl prodán za necelých 700 tisíc korun, včetně inventáře. Bohužel jako smutné datum, protože tím prodejem vily byly rozptýleny i veškeré památky pro něm. Kdybych tu měl obrázek ze senomatské vily, kde byste viděli jeho parádní pokoj, tak tam byly v podstatě vysoké stropy přes 3 metry a všechny ty stěny toho pokoje byly poseté obrazy jeho uměleckými řády, věnci a tak dále a tak dále. Bylo to obrovské muzeum jeho slávy. A z toho v podstatě se dneska nedochovalo nic. Něco malé uloženo v Národním muzeu, pár písemných památek je v památníku Národního písemnictví, ale většina je rozptýlena, je někde po všech čertech. Choď Karla Buriana, tenoristy metropolitní opery, zemřela včera ráno v německé nemocnici. Byla hospitalizována s podezřením na otravu jedem, její smrt však zůstala nevysvětlena. Úlohu Siegfrieda převzal za Karla Buriana Georg Antes. Takže tahle ta zpráva krátká říká to, co se stalo v New Yorku. Doris tam zemřela za dodnes ne úplně zcela vyřešených okolností. Jako nejpravděpodobnější příčina se uvádí otrava z jídla. Měla si údajně k večeři objednat ústřice a z jedna z těch ústřic měla být zkažena. Načež byla hospitalizována v německé nemocnici. Stavení mu na podium házela kytici 3 růží. Každá ta růže byla jinak barevná a ta kytice byla svázana zlatou stužkou. A ty kytice házela Karlovi tak dlouho, dokud si ji nevšiml. Z jakých okolností k tomu jejich prvnímu setkání došlo, bohužel nevíme. Víme jenom, že se ze vztahu Karla Buriana a mladinké Elzy stala opravdu láska jako trám. Elza Dingesová opustila svého manžela a nastěhovala se k Karlovi Burianovi do jeho vily v Lošvicích. Tady máme Lošvice, v popředí parník s nám dobře známým názvem Karlsbad. A právě někde v těchto místech kolem té lanovky nahoru na Bílého jelena stávala Burianova vila, kterou máme na dalším obrázku. Bohužel na téhle fotografii není. Zatím se mi nepodařilo vypátrat starou pohlednici, kde by ta vila byla. Tady máme.